Tak, teď bych rád uvedl dalšího hosta. Vlastně hosty, protože zájem už je takový, že to musíme brát po čtyřech. Ani bych vám je nemusel představovat, ale slušnost to žádá. Aleš Ulm. Petr Altman. Jaromír Hanzlík. A Jiří Krampol. Chlapci, vítejte. Jsem rád, že jste přišli, ale abych pravdu řekl, já si teď neumím moc dobře představit, co tady budete dělat všichni čtyři najednou teď. My jsme přišli pokusit se vyloudit drobný úsměv na tvé tváři. Takže kdybys byl tak laskav a výjimečně se posadil do publika a dal se překvapit. No prosím. Přeji vám všem dobrý večer. Já jsem opravdu strašně rád, že přicházím před tak sympatické mladé publikum sem do tohoto sálu. Já si tu připadám téměř jako v starém, dobrém Las Vegas. Tenkrát, když za mnou do hotelu Frontier přišel Frankie Sinatra a řekl: Karle, jak ty to děláš, já ti nevím. Pokud se vám bude něco líbit, tak tleskejte, všichni tleskejte, protože já to mám hrozně rád. Dovolte mi, abych na adresu kritiky poznamenal, že tedy umím zpívat nejen nahlas, ale též potichu. Že umím zpívat nejen rychle, ale pozor, též pomalu. Děkuji vám. Prostě vítám vás zde v Kutné Hoře a dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal. Je tomu asi několik dnů, co jsem, děkuji vám, přijel z 8měsíčního zahraničního turny a konečně jsem doma tady u nás a chci vám všem prostě zpívat, ale bohužel hlas selhal, nějak zklamal prostě. Tak už to bývá mezi zpěváky, ale když už tady jsem, tak dovolte takovou malou pozornost. Budu vám vyprávět pohádku. Pohádka, moment, jak to je. Prostě znáte to všichni. Běží liška k távoru, nese pytel zázvoru a tak dále.
tak prostě pozor, jo? Teď poslední největší, jo? Tak teď ta liška jak běží, tak najednou prostě tam ve škarpě číhá ježek. Teď s bodlinkama narychtovaný a pí ho lišku ze zadu do pětlíku. Liška utíká, teď běží domů, děkuji vám, běží prostě domů a přijde tam děti připravený, čekají, říkají, mami, pojď sem, jako tohle dobrý všecko. Matka hledá takový to kulatý, znáte to? Prostě zelený, něco jako polidor, jenže s držátkem. Rendlíček, no vaří prostě. Lišky se nadlábnou, jdou si hezky chrupku hodit a najednou tam prostě vyleze takovej ten nejmenší stříbrně fialový lišáček a povídá, pojď sem, mami. Tak to snad ne. To snad se mi jenom zdá. To je zlej sen. Bráchové nadlábnutý a na mě, jak už to chodí v naší rodině po celá ta dlouhá léta, opět nic nezbylo. Tak, mami, já tě upozorňuji. Ještě jednou. A začnu chodit, prodám kožešinu a začnu chodit do drahých restaurací. Děkuji. Když pláčeš, má milá, ten smutek já znám a sám slzy v očích tvé mám. Usněj se na mě, budu se smát, tak je to se mnou, co rád tě mám. Když pláčeš, když se směješ, chci u tebe být a tam, kudy půjdeš, chci jít. Jsi jako píseň s mou změnou, já mohu žít jen s láskou Pojď, ukážu ti cestu rájem. Pojď a přestaň se mi smát. Pán Bůh zaplatí dnes nájem a nechá nás dole spát. Ukážu ti cestu rájem, tam, kde je pouhé slovo hřích. Pojď nebo projev aspoň zájem, proč se topím v rozpacích. Svý benzo naladím a jinak
přesto nož se ukloní. Když u nás někdy zazvoní a potom dlouho hledá a v zápětí mi předá psaní, které dopředu už znám. Přijela pouť a lidí proud zaplnil nás i nějaký kout. Přijela pouť, hudba máš moc, marcipán má zas chuť náda mnou. Přijela pouť, no a já blout, srdce tvým